Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Podle Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Česká televize při vysílání zpravodajství o amerických prezidentských volbách porušila zákon. Zpravodajství prý bylo nevyvážené a stranilo Hillary Clintonové na úkor Donalda Trumpa. Ano, zpravodajství i komentování České televize je dlouhodobě zmanipulované a zcela nevyvážené. Česká televize lže, jako když tiskne. Manipuluje s fakty. Programově dehonestuje politicky nepohodlné lidi. Žábu na prameni jsou v prvé řadě šéfové zpravodajství Zdeněk Šámal a František Lutonský, které veřejnost platí z koncesionářských poplatků horentními sumami, avšak odvedená práce je mizerná. Tito pánové by měli ihned odstoupit nebo být odvoláni. My v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD navrhujeme zásadní změny ve fungování České televize, která se zcela vymkla veřejné kontrole. Nejen celé komentování americké volební kampaně bylo v České televizi totálně nevyvážené. Nevzpomínám si na jediného komentátora či hosta České televize po celou dobu trvání kampaně, který by vyzdvihoval Trumpa nebo naopak nějak zásadně kritizoval Clintonovou. A tahle manipulace trvá i dodnes. Televize je plná informací o nějakých hackerech z Ruska, aniž bychom řešili podstatu. Hackři, ať byli odkudkoliv, doložili, že Clintonová je nekompetentní a skorumpovaná bankéři a ohrozila americké agenty po celé planetě tím, že porušila platné předpisy pro nakládání s tajnými údaji, což je v USA zločin. A světe div se, zlý není ten, kdo se choval nekompetentně a ohrozil ostatní, ale ten, kdo na tato fakta poukázal. Je přece úplně jedno, zda tato fakta pomohly zveřejnit Rusové či ne, ale zda jsou pravdivá a pokud ano, tak je třeba Clintonovou ne nevolit, ale zavřít. A je to vlastně naopak. Američané by měli tomu, kdo jednání Clintonové odhalil, líbat ruce, protože tak unikli daleko větším neštěstím, kdyby takové bezcharakterní neschopné individuum zvolili. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našívli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.